Přivolání. Co bychom dali za to, aby ho naši pejsci opravdu spolehlivě uměli? Možná jste si někdy představovali, jaké by to asi bylo, kdybyste pejska mohli pustit kdekoliv a kdykoliv a on by za vámi za každé situace vždycky radostně přiběhnul. V tomto videu bych vám chtěla předat tipy a triky, jak na přivolání pracovat, jak ho zdokonalit, jak ho vylepšit, abyste se na pejska mohli opravdu spolehnout a toho vysněného cíle dosáhli. Jo a na konci budou ještě takové instantní rychlo tipy, abyste udělali ještě větší pokroky, takže určitě vydržte. Pustíte pejska na volno, jenomže se zrovna v tu chvíli někde objeví nějaký člověk, pes anebo něco jiného a pejsek vám uteče. Jo, tohle už se stalo minimálně jednou určitě každému z nás, nicméně je dobré se zamyslet nad tím, jestli už se z nechození na přivolání nestala spíše rutina. Tady vlastně funguje ten základ toho posilování. Pejsek se pořád dokola ujišťuje, že na přivolání chodit nemusí a ten povel nebude nikdy fungovat a to je to, co my musíme změnit. Takže jak na to? Nový povel. Proč bych učila dospělého psa znovu povel ke mně? Pokud víte, že má váš pejsek už opravdu dlouhodobě zažité, že na ten povel ke mně nebo jakýkoliv jiný používáte nemusí chodit, pak je dobré ho vyměnit za povel nový. Přivolání tedy můžete přeučit úplně od začátku, nastavit nová kritéria a nová pravidla. Kluci, vy mě tady trošičku utlačujete. Představte si, že máte štěňátko a že reakci na tento povel učíte úplně od začátku. Udělejte z toho hru, zábavu, tréninkové lekce držte krátké, aby pejska bavili od začátku až do konce. Skvěle u toho využijete i stopovačku, to je takové to 10, 15, 20 metrů dlouhé vodítko, záleží na vás, jaké si vyberete. Stopovačka může skvěle sloužit jako prodloužená ruka. V momentě, kdy se vám pejsek někde zasekne, tak jemným zatáháním ho upozorníte jako halo, kámo, já jsem tady, volám tě. Chceme, aby pejsek zažíval úspěch a abychom utvrzovali ten okamžitý příchod. Odměnu si vždycky vybírá pes. Jak pejska správně za to přivolání odměnit? Jasně, můžeme mu dát pamlsek, můžeme mu nabídnout hračku, ale nezapomeňte, že to, co je pro pejska odměnou, si vybírá vždycky ten daný pejsek sám. Neřiďte se tedy nikým a ničím jiným. To, že to někdo dělá nějak, neznamená, že to takto musíte dělat i vy. Záleží opravdu na vašem pejskovi, co má nejraději a co dělá nejraději. A pozor, nemusí to být jen pamlsek anebo hračka. Pro spoustu pejsků je obrovskou odměnou třeba to, že si mohou jít čichat do trávy. A nebo voda, že jo, spoustu pejsků miluje vodu, takže tohle všechno můžeme při výcviku zapojit. Každopádně většina pejsků miluje akci, miluje zábavu, takže do toho zapojte tělo, zapojte do toho hlas a udělejte z toho skvělou hru. Pokud víte, že pro vašeho pejska je stejně největší odměnou ten kontakt s druhým psem, tak i toto můžete skvěle využít. Přivolání, jeden, dva jednoduché povely a za odměnu si můžeš jít hrát s druhým pejskem. Vyhněte se ale také tomu, abyste pejska omylem netrestali za to, že přijde. Možná si říkáte, proč by to někdo dělal? No překvapivě to dělá spoustu z nás. Pokud psa zavoláte v parku od psů, připnete ho a jdete domů, pes to chápe jako povel, přijdu zpět k majiteli, rovná se sranda končí. Přivolávací povel rovná se sranda končí a to určitě nechceme. Management situace a práce s prostředím. Tím pravděpodobně nejdůležitějším při učení přivolání je práce s prostředím. Laťku a naše kritéria totiž samozřejmě musíme zvedat postupně. Stejně jako se děti ve škole třeba nejprve učí jednoduché sčítání, čísla a až potom později přejdou k rovnicím, musíme i my začít od toho nejjednoduššího a přesouvat se postupně k tomu složitému. Začínat tedy budeme někde na zahradě nebo na klidné louce a teprve až v momentě, kdy bude pejsek umět 100% to chování v tom klidném prostředí, můžeme se přesunout dál, můžeme začít přidávat nějaké rušivky, tedy nějaké rušivé prvky, rušivé elementy. Přitom je v pořádku neustále situace vyhodnocovat. Pokud vidím, že můj pejsek je opravdu někde začichaný, vůbec mě nevnímá, tak spíše než abych si kazila ten přivolávací povel, na kterém teď tak usilovně pracuju, tak si pro toho pejska zkrátka dojdu.
No a alespoň vím, na čem musíme zapracovat. Něco z praxe. Pokud mám třeba problém s odvoláním od jiných pejsků, no tak můžu poprosit nějakého psího kámoše, psího parťáka, abychom šli společně na procházku. Nejprve necháme pejsky vyběhat, vypustit tu přebytečnou energii, nabažit se jeden druhého, no a potom můžeme pejsky připnout na stopovačku a trénovat při volání jeden od druhého. Vezměte si pamlsky opravdu vysoké hodnoty a za několik málo vydařených pokusů dovolte pejskovi být opět v kontaktu se psem. Kde máš být? Pojď k noze. Alíku, kde máš být? Ale už. Tak já se budu zlobit. Alíku. Ty jsi Alík? Další rychlotipy aneb malé detaily dělají někdy obrovské pokroky. Více druhů odměn. Před chvilinkou jsem zmínila, že je fajn pejskovi dát v těžkých situacích odměnu vyšší hodnoty. Mějte u sebe odměny více hodnot, něco na co běžně cvičíte, ale potom taky něco wow, nějakou šunku, nějaký párek, něco co pejsek opravdu miluje. A ty dávejte pejskovi v momentě, kdy se mu opravdu daří, kdy dělá něco složitého, anebo kdy se moc snaží. Často měňte odměny. Nedělejte z tréninku nudnou rutinu. Pokud chcete naučit pejska opravdu dokonalé přivolání, budete muset u sebe mít minimálně v začátcích, v době, kdy ten povel učíte, opravdu luxusní odměny. Experimentujte, měňte je a nachystejte pejskovi sem tam nějaké překvapení. U vás se děje pořád něco zajímavého. Buďte sami důvodem, proč by pejsek měl chtít chodit na přivolání, protože možná vaše procházky vypadají někdy nějak takto. Jo, moje taky. Zkuste to třeba takto. 3, 2, 1, jackpot! Super! To je dobře! To je pašák pes! To je pašák pes! Podívej, co jsem to tu našla! Tyjo, koukni na to! Pašák, oběhni! Výborně, oběhni! Ty seš hodnej, drž ho! Výborně! Výborně! 3, 2, 1, ke mně! Wow, to je hodnej kluk! Dobře, krásná práce. Pejsek se nebude moc nabažit tím, co dalšího vymyslíte a bude si vás o to více hlídat. Ujistěte se, že máte jeho pozornost. V momentě, kdy pejska přivolání učíte, je hrozně moc důležité, abyste ho nevolali v momentě, kdy už dopředu tak trošku tušíte, že pravděpodobně nepřijde. Zkuste ho tedy nejprve oslovit, stačí jménem, anebo třeba udělat nějaký zvuk. Doufám, že je vám povel ke mně a jak ho pejska spolehlivě naučit zase o trošku jasnější. A pokud se vám video líbilo a naučili jste se něco nového, budeme rádi za like anebo odběr na náš kanál. No a jako vždycky uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj!